No, jak jste si někteří možná povšimli, byla tady na kanále větší změna a ta proběhla dnes o půlnoci. Jednalo se o to, že jsem se Krapítek nudil a změnil jsem grafiku kanálu. Ovšem ti, kteří mě sledují na Instagramu, je frajer, tak určitě ví a vy, kteří nevíte, tak tam nahoďte prosím vás zhlédnutí, protože tím pádem vám už nic neunikne. Každopádně já vás vítám u dnešního videa, mé jméno je frajer, pokud mě ještě neznáte, a já jsem se rozhodl pro vás udělat tu nejlepší změnu, a to jak v grafice kanálu, ve streamu, tak i v celkové produkci, ale k tomu se ještě dostaneme. Každopádně předtím, než se do tohle celého vrhneme, protože dnešní video nechci dělat nějak dlouhé. Tak bych vám chtěl strašně moc poděkovat ještě jednou za překonání hranice 600 odběratelů, je to nejvíc, co se mi kdy podařilo a neskutečně si toho vážím, takže ještě jednou děkuji moc. Každopádně my už se jdeme vrhnout na to naše znovu zrození, dalo by se říct jiným slovem. Takže toto je náš nový kanál, toto je můj nový styl webky. Takhle, jak se říká, v jednoduchosti je síla. A já jsem se tady rozhodl udělat prostě tu jednoduchost. Zachovat si ale barvy, to na tohle lpím, ale zároveň trošičku změnit produkci. To znamená, že žádné přihlouplé intra, žádné reklamy už nebudou, nic takového. Vždycky k tomu bude následně ten popisek dole. Na konci vždycky vyjedou karty a tak to má ve skutečnosti vlastně i být. Co se týče náhledu, tak jak můžete vidět, prostě znovu opakuju, v jednoduchosti je síla a já jsem prostě se rozhodl pro tady ten banner, pro tohle logo, které vlastně zůstává, tohle je můj vzor, je to moje grafika a já si ji chci užít naplno a jelikož jsem ji dělal ne úplně krátkou dobu, tak je to prostě vlastně taková moje značka, něco jak Adidas, Nike a podobně, tak já mám tady toto. Každopádně, co se týče k produkci těch samotných videí, tak já už si tady přepnu do karty videí. Jak můžete vědět, tak já jsem časem změnil miniatury. To znamená, že jsem změnil styl miniatur. Jedná se o to, že jak jistě víte, tak pan Huňáč na mě dělal reakci. A jedná se prostě o video, kde mě zhodnotil, řekl svůj názor na můj kanál. Já jsem ten názor prostě vzal. Co se mi nelíbilo ani mě, co jsem si myslel, že mám super, tak jsem odškrtl a zbytek jsem uploadoval do svých videí. No a výsledek byl takový, že jsem pak překopával všechny miniatury, dodělával jsem je prostě. Je možné, že časem se některé ještě trochu změní. Nicméně. Co chci říct je, že od dnešního dne budou vycházet videa úplně v jináčím stylu, to si můžete povšimnout už v dnešním videu v tom střihu, že to bude prostě jinačí. Budou vycházet lepší miniatury, nemám na to žádného grafika, pokud se budete ptát čistě na tohle, nemám žádného grafika, dělám to čistě já, všechny moje práce, všechny střihy, všechna grafika je moje práce a proto mě to neskutečně baví, že jo. Takže to jenom takhle krátce k tomu, co se týče informací a určitých playlistů to zůstává. Takže to jenom takhle krátce k úvodu, k celkové grafice a produkci kanálu. Se snažím udělat vám to nejlepší, protože mě to neskutečně baví, baví mě vystupovat před kamerou, před mikrofonem a hrát s přáteli. Samozřejmě, když už jsme u těch přátel, nezapomeňte dole v popisku navštívit odkaz na KatieGress, což je jedna z nejlepších streamerek, kterou jsem v poslední době potkal a znám, protože ona vlastně za mnou zhruba v lednu to bylo, tuším někdy v lednu, přišla, co to je vlastně Twitch, jak funguje OBS a podobně, takže s Randym jsme se sedli, řekli jsme jí, jak to funguje, co musí pro to udělat, ona začala sledovat Checklauda, nakonec se dopadlo tak, že je jedna z nejrychleji rostoucích streamerek v Česku, říkám to dobře, že jo, já si myslím, že jo, měla by mi teďka přes 3000 sledujících, takže určitě nezapomeňte ji navštívit, dát jí to sledování, bude za to moc ráda, případně nějaké to členství by taky neuškodilo, že jo. Takže to jenom takhle krátce k tomu, já doufám, že jsem vám tímhle videem nějak objasnil, co se vlastně na tomhle kanálu stalo, co to bylo za atomovku. Tady to máte. Kdo mi to nedávno psal, že v té masce se nedá dýchat? Někdo mi toto psal minule. Ne, fakt věřte mi, v té masce je to náročné. Proto jsem začal točit v zimě a řekl jsem si, jo, dobré, pohoda. Nic, balím skočit čepku do bazénu. Takže v dalším videu se mějte a čest.